GeForce GTX 650 Ti oproti základním modelům nabízí výrazně vyšší pracovní takty, tiché a přitom výkonné chlazení a výborný poměr cena-výkon. Karta je osazená chladičem Frozer 3 s ventilátorem, nejvyšší GPU pro hráče. Poskytuje nejrychlejší výkon a nejnovější herní technologie. Uspořádání konektorů je standardní pro výkonnější GeForce z rodiny Kepler. Na kartě je DualLink DVI-i, DualLink DVI-D, HDMI a DisplayPort. Tři monitory na klasických konektorech lze spřáhnout do spojité plochy NVIDIA Surround. DisplayPort lze využít pro čtvrtý přídavný displej. Teplo od základny odvádí hned tři heatpipy, dva s průměrem 6 mm a uprostřed jeden 8 mm. Na kartě je jeden konektor pro SLI, což je na tuto cenovou kategorii víc než dost. V příslušenství najdete stručnou instalační příručku, médium s ovladači, redukce z DVI-i na analogový D-SAP a redukce pro přídavné napájení. GeForce GTX 650 Ti je nejvyšší GPU pro hráče, poskytuje nejrychlejší výkon a nejnovější herní technologie.